Pánové, vítejte u další epizody herních tajemství. No, to se snad jednou uchytí. No, to se uvidí. No, v minulý epizodě jsme si ukázali medvěda a památník, ale to už bylo hodně, hodně, hodně dlouho. Fakt se omlouvám za to, jak dlouho to trvalo. No a dneska jsme tady kvůli jinému secretu, který se týká jedné hodně, hodně, hodně retro hry, která má mobilní verzi, ale o tom až na konec videa, až domluvím. Je přímo za tímhle portálem a dneska tady neukazuju postup, na rozdíl od toho, jak to bylo minule sestříhaný a tak dále a tak dále. No, protože nemám na to dost místa, no, to je jedno. No, dobře, takže jdeme dovnitř. A pokud jste viděli minulou epizodu, tak tam byl menší náznak. A pokud jste viděli epizodu Dobrý Madness, Muzeum a medvěd, jo, tak tam jsme skrz to taky procházeli, ale já jsem o tom nemluvil, to je právě ten first feel a tak dále. No, vážně bych měl si nějak najít něco, co nebude takhle. No nic, jdeme dovnitř. Jo, já bych asi měl promluvit o tom postupu, že jo. No dobře, prostě vezmete kód, kliknete na toho králíka, pokud se sem dostanete, a otevře se vám tenhle portál a potom projdete dovnitř. A jste tady. A na co jiného by tu byla reference než na legendu Wolfensteina 3D. Který nebyl tak 3D, jak vypadal, ale to je jedno. Tady si pobereme itemy. A jo, tohle je ten secret. Takže tak, nevím na co je tohle reference, ale mám dojem, něco mi to připomíná, když se takhle na to koukáte. Pokud někdo ví, tak snažně prosím. Napište to do komentářů, jo. Opravdu, jo, nevím, na co je to reference, a mám dojem, že na nějaký film, nejsem si teď jistý. No, takže tak, že tady jsou takhle dvě křesla. Televize, no, dobře. No, takže tohle je Wolfenstein 3D a je to tady v Dobrý Madness. Ach, jo, teď mi to připomíná ty časy, to jsem se nahrál Wolfenstein 3D. Dobře, můžete vypnout video a já teď budu mluvit trochu nostalgicky. Takže vzpomínám si, jak jsem úplně zapnul pobyt Wolfenstein 3D, to bylo někdy v létě, si vzpomínám. A bylo strašný vedro, si vzpomínám. A prostě bylo to ještě před ní něčím, než se někam jelo, si vzpomínám. A právě jsem si takhle zahrál Wolfenstein 3D. Dohrál jsem to nespočetněkrát. A potom vlastně ještě vyšlo to pokračování Spear of Destiny. To jsem dohrál do poloviny a potom se mi ztratil postup a už jsem se k tomu nějak nedostal. Snad někdy, a takže tak, no. No a teď o čem jsem chtěl mluvit, o té mobilní předělávce. Je Wolfenstein 3D Classic, to je mobilní, a když to seženu, mohl bych to natočit. No, pochybuju, že mě teď ještě někdo poslouchá, ale kdyby to někoho třeba zajímalo, půjdeme si tam sejmout pár nácku, pár skopčáků, pár fricků. Nejlepší tři nedávky, co jsem kdy viděl. No, takže tak. Takže pokud by vás zajímalo Wolfenstein 3D Classic, jakože někoho třeba ještě, jo, a ta hra není nejnovější, už je to konec konců nějaký ten bátek, co to vyšlo. Takže jo, napište do komentářů. Tohle by bylo všechno pro dnešní herní tajemství druhou epizodu. Možná, že dneska vydám ještě jedno video, který už nebude zrovna mé dnes, ale vážně, já teď mám málo, hrozně málo času, natáčím vážně v ten volný čas, kdy mám. A teď zrovna jsem nějaký ten čas měl. No, vesměs jinak furt nějaká ta práce. A teď vidím úplně, jak někdo do komentářů píše: ty jo, nějaká práce? Tak co děláš na YouTube? No dobře, dobře, YouTube mě drží nad vodou. Se tím vším. No dobře, to bylo všechno z druhé epizody Herní tajemství a tak dále. No, takže to bylo všechno. Uvidíme se u další epizody a nazdar.